Trápí vás chřipka? Dejte si horký nápoj Coldrex Max Grip. Díky paracetamolu rychle uleví od horečky, bolesti hlavy a bolesti v krku. Navíc s účinnou látkou na uvolnění ucpaného nosu a s vitaminem C. Coldrex, silnější než chřipka a nachlazení. Nově oblíbená příchuť lesní ovoce ve větším výhodném balení 14 sáčků.